Ahoj děti na straně, nadepsané 8, prázdná hvězdička, pokračujeme třetím cvičením. Víte, že začínáme zadáním, které si přečtete, počítej a napiš. A než se pustíme do těchto příkladů, tak se tady podíváme na interaktivní cvičení. To nám připomíná, že nám může pomoci číselná osa. Tak, jedna, Plus 2, když přidáváme, tak se pohybujeme doprava, rovná se 3, plus 3, 1, 2, 3, rovná se 6. Další příklad. 4 plus 2, doprava rovná se 6, plus 2 rovná se 8. Ještě jeden příklad je s nulou. 3, plus 0, takže ani doprava, ani doleva, zůstáváme na trojce, plus 4, 1, 2, 3, 4, rovná se 7. Tak, rozumíte? Bez dva. Tak, se pustíme do prvního příkladu, jako na číselné ose, a nebo jako autobus. Dva cestující, 4 plus 4 přistoupí, tam máme 6, a jedeme dál, na další zastávce 2 přistoupí, plus 2 rovná se 8. No a my máme ještě dopočítadlo 2 a 4 přistoupili a ještě 2 přistoupili a podíváme se, co ukazuje Matýsek rovná se 8. Takže to máme správně a já si myslím, že jako ukázka to úplně stačilo, takže nyní se do toho puste samostatně, až to budete mít celé hotové, tak si to zkontrolujeme. Tak, držím palce, hodně štěstí. Máte? Bezva. Tak jdeme. 2 plus 3 rovná se Můžete si tady napsat na to malou pětku, jako byste si pamatovali ten dílčí výsledek. 5 plus 1 rovná se 6. Tak, děkuji. Kdo mě napovídá? 1 plus 2 rovná se 3. Plus 3 rovná se 6. Tak, a teď to tady zkusíme už psát. Vlastně nepsat ty výsledky. 1 plus 3 rovná se. 4 plus 1 rovná se. 5. 3 plus 2 rovná se. 5 plus 3 rovná se. 8. 4 plus 2 rovná se. 6 plus 2 rovná se. 8 a já teďka nebudu říkat ten dílčí výsledek. 2 plus 2 rovná se plus 4 rovná se 8. 6 plus 1 rovná se plus 1 rovná se 8. 3 plus 0 rovná se Plus 3 rovná se 7. Tak, podíváme se na řešení. Ano, tak tady. Prostředek 5, 8, 8. To máme také tak. A tady taky tak, tak blok. Máme to správně. No a já si myslím, že jste zase udělali trošku větší krůček k tomu, abyste zvládli sčítání do 8.